Dámy a pánové! Dobrý den! Dobrý den po dvou letech! Já se můžu skrčovat. Jsme o něco starší, jsme o něco rozumnější a jsme taky o něco hezčí. A prosím a... vás, like, ať to vidí. Zrovna jsem to chtěl říct. Řekli jsme si, no, že přesně. Po dvou letech bychom konečně mohli dohrát tuhle mapu. Ale co to umí? Takže vás vítáme u Red Faction Armageddon u 26. vlny. Dobrý den. Dobrý den. Nahráli jsme to skoro přesně před dvěma lety. Víš, co mě štve, že jsem si nevzal nějakou normální zbraň? Jo, to bej tebou by mě taky štvalo. Ale já tak. Pěstí. Což, já taky ne. Ale já už jsem měl normální vybraný. Tak. Já taky hledal si tam jiný nějaký hloupý. Jo. Bum, bum. Hej, já umírám. Nějaký, dal si casual? Casual, je to úplně casual. Proč je to těžký jako prase? Protože casual je nejtěžší obtížnost. Kecáš, ne. Není, neboj. Jak já tohle miloval, táhni ještě na zeď. Jo, je to opravdu skoro úplně přesně dva roky, co jsme tohle nahrávali. Přesně tak, protože je furt hic. Bylo neskutečný vedro. Byla a noc. A i dneska to, ne. Což dneska není, ale horko taky docela je. A nahrávali jsme to dvě hodiny. Jo. Dvě dostali hodiny jsme. A teď po těch 10 letech nebo kolika, to můžeme konečně dohrát. Vouch. Ale dobře. Jo. Trošku jsem to přecenil. Pokaknu. Jaj. Pokak? Hej, tady jsou nějaký ty zelený, a oni ty nejsou moc dobrý, ne? Co je zelený? Jak si těj zelený? Nevím, spíš prděj zeleně. A smrděj. A oni určitě bouchaj. Sadím boty. Nevím, ale já je kladivím. Jo? Jo. Hele, není ta vlna nějaká dlouhá? Kde ještě je dlouhá? A jsme teprve v půlce. Dlouhý. Vlně? No, v půlce téhle vlny jsme. Přece to bylo těžší a teď je to těžký jako kráva. Takže my to možná nedohrajeme. Mám ho držet? Já ho držím. Už ho jo, držím. Dobrý, už jsem v pohodě. Dobrý, paráda. Možná, že to nedohrajeme ani, Kubi. No to, když jsme to nedohráli minule, když jsme byli už rozjetý, teď už ani nevíme, čem se to ovládá, máme blbý zbraně a všechno. Tak nevím. Ne, tak jako... Já tam nevidím v tom nic, co by nám mohlo zabránit výhře, to bože, co si vyjmenoval. Co třeba ten velký, ten nám nemůže zabránit výhře. Hele, já střílím do takový velký tady já skály. Tohle není skála, tohle je velký opičák. Ne, já střílím do skály. Já jsem se netrefil. Do skály? Proč do skály, vole, zabít toho opičáka? Nevím, je zelená a svítí a červená zaměřovač má. Bože, on na ně... Bože! No dobře, tak já jdu, no. Ale já jsem ho zabil asi. To je dobře. Já jsem na to koukal. Tak vstávej ty, lenochu. Já nemám vůbec žádný náboj, já nemám jak dostat. Tak si tady vezmi. Tady, víš, už jsem tě vzal. Jo, díky. Jako, já si vzal, jakože mi je doneseš, viď, určitě. No, like, ať to vidí. Tady je máš. Umři! Zelená velká věc. Jo. Ocap. No. Kde seš ty nusáku? Tady jsem. Tady jsem. Jo, ale jo aha, ty jsi ne. Ne, já jsem. Ale dneska... padej z toho balkonu. Nějak mi to úplně nejde. Nejde, jo, ty jsi zase... No. Tak nic, no. Nem. Stávej. Upgrady, jo, počkej, já jsem si něco jsem aktivoval, vůbec nevím, před každou vlnou si můžeme vybrat zbraně, ne, ale předpokládám. Nejsem si úplně tak jistý. Já bych si byl třeba jistý, jo? Kubí, laskavě, prosím tě. Dobře. Jo, tak prosím. Dobře, já jsem si nebyl úplně tak jistý, ale teď už jo. To je dobře. Teď už se cítím úplně jinak, když jsme spolu. My jsme... Rozstřikovačce. Co je, ty ležíš? Ne? Ne, říkal jsi, že budem spolu, tak jdu za tebou. Já pojď se mnou. Puším nějáčku. To je ten velký. Jenom 5, už jenom 4. Dopr. Čici, pili, kiki. Jeď se prolítnout, chlape. A jo, ještě se jim ubojou baseball. Počkej. Nadhoz. Jo, to jsme přece... To jsme přece ale zkoušeli ty nadhozy, ne? Na nějak dělat. Jo, to jsme se na sebe házeli. Víš, co dělám hoře? No, počkej. Nevím, ale umlátím tě do země. Si jo. Je, sakra. Skoro to bylo. Na. Tak pojď na mě, tak pojď.
Počkej, já musím chytit na... Tvo. Nic jsem neviděl vůbec. Vole. Tykro. Jo, počkej, takhle, pojď ke mně. Jo, my jsme jim dávali tyčky, já už vím. Takhle, jo, takhle k sobě. On už je mrtvej. Jo, on zmizel. Ale už jenom jeden. Já jsem taky skoro, to je tahle ta věc totiž, víš. No, teď si říkám. A ty jsi mě nadával, že do ní střílim. Já nemám čím do ní střílet. Teda bych také do ní házal věci. Ty snad nemá žádný. Jo, jo. Ty krávo. Já jsem do ní něco. Jsme o vlnu dál. Počkej, já bych se chtěl to změnit zbraně, ne, tohle jsem nechtěl. Takže lounge game? Je, zbraně! Co to je? Plasma kanon místo tohle. Co je tohle? Singularity kanon. Já nevím. Já taky ne, zkoušíme. Co je plasma kanon? Tohle to vypadá, že má hodně nábojů. Počkej, ono nejde střílet nábojů. Ještě. Kuby, už to začne. Jo, už jsem tady. Dobrý den. Ty jsi byl dost jistý, že to... Cože jsem si... Jo, byl jsem si jistý jako kráva. Pustíš, on se rozpad. Já tady rozpadávám věci. Jo, máme to samý, my rozpadáváme. Jo, jsme rozpadky. Ono to má nějaký zpětnej chod, nemá, ale jak to rozpadám. Tyvo, to se dobře rozpadlo. Škoda, že nemůže rozpadnout tebe. Ty krávo, tady se silou rozpadlo. Úplně samo. Ty vole, na nevím, jestli jsi z toho všimnul. Všim si, jak mi zjej náboje. Ale to je jedno, ale rozpadává to, tak co? Co řešíš? Náboje. Piv. Jo, to je z... Aha. Obyčejný ratata. Ratatak? Počkej, a co mám ještě? Já mám nějaký Singularity kanon. Co to je? Tohle je docela účinný. Ty krávo, to je ta černá díra. Jo, já tu jsem miloval černou díru. Jako takhle, ale... Já taky miluji černý díry. Jsou o stupeň, ježiš. Tě to tam stáhlo, Kubíku. S tou budovou. Cože jsou o stupeň lepší než bílý teplejší. Díry, nebo co? No, teplejší prej. Prej, já nevím. Já nevím. Já to nevím, tyhle věci. Od kdy se černý díry žerou? Já nevím, tak třeba se žerou. Děkuju. Dobrý, zvládli jsme to. Už jsme měli tak jednu sekundu, ne? No tak, nevím no, 20. Zemři ty velká věci, rozpadám tě. Černá díro, sežer je. Já umřu. Já umřu. Umřeš? Trošku. Nedělej to, trošku. Kubíku. Už jsem zas skoro... Tě rozpadám. Aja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 j
zakop, kámo. Jsem asi stloustnul. Jsem tě chtěl zachránit, běžel jsem za tebou, zakop jsem o tebe a umřel jsem. Že? Co teď? No, nahráváme už 8,5 minuty, takže jo. Ne, tak dám. Myslíš, že oproti 2 hodinám jim to bude stačit? Ne, dám, zkusíme ještě ne, tak můžeme od tý 27. Ej, rovno. Tam, lajkať to vidí. Jo, lajkať to vidí. Chcete pokračovat? Lajkať to vidí. Jedem. Se s prominutím na bumba. Napípej se. O ano. Ale rozpadač je dobrý, ale ještě by to chtělo... O ano. Hele, ale ty zbraně mi docela vyhovovaly teda. Co tobě? Já si taky. Ale nano rifle se mi taky docela líbí třeba. Má to hezký značek, to se mi líbí. Proč mi nejde bouchat? Aha, protože ještě nehrám. Shockwave Impact. Shockwave. Jedem. Jedem. Tak počkej, takže co je tohle z toho? Ují. Jo, to je taky dobrý. Ježiš, oni jsou tady nějak strašně rychle. Je, no, hele, já můžu aktivovat... Já jsem debilní, jsem to přehodil za černou díru. Jo, tak to mě mrzí. Ale ono to taky vypařuje. Ta papíry vypařujem. Výparka. Půj, tady jsou výpary, spravedlivý. Já rád výpary. Cože? Je tím teplem asi. Ty výpary. Tak, bože, ať zemřou, ať zemřou. Já bych si vzal kladivo s prominutím a flachnul tě přes hlavu. Tak jo. Ne tebe. Co? Kubíku, ne. Ne, hlavně o tebe nezakopnout. Málem to bylo, ty vole. Málem to ale bylo. Taky silný. Ty, já jsem si málem vzal to, nějaký upgrade na něco s headshotama, ale já prostě nevím, kde mají ty věci hlavu. To je docela problém, no. Tak člověk ale taky ho mám, taky ho mám. Já nevím, jestli jsem se ho vzal. Tyhle ty náboje jsou hned pryč. Jak to? To nepřijde zase tak hrozný, ono to jakoby...
Pšu. A musíš jít takhle k sobě. No, tak počkej, tak. Počkej. Hele, ale to uděláme spíš s těma zbývajícíma pár, že jo? No, vidíš, jak to dopadá potom. To byl nějaký lagísek. Jo, lagísek, pane lagísek. Do prčic, velký, hnusnej, velký. No, to je právě přesně ono. Wow, to byl skok, dobře, jo. Ježíš, ten velký smradlavý ještě k tomu. Neblbý, když je velký ještě k tomu smradlavý. Co je? To holky nemají rádi, jo? Jsi debilý. Jsi velký a smradlavý. To je vůl. Já přeštím, jak to napojit na tu černou díru. Já jsem nějak ucpal předtím asi takhle nějak jako. Já jsi byl velký a smradlavý. Tak jsem jí ucpal. Ach jo. Dobrý, čici, piliky. To nesmí se to nikdo vidět, tohle. Spatečky mi dolít. Pojď sem, ty velkej. Jakmile teďko prostě řekneš velkej, tak už nemůžu myslet normálně. Ale počkej, já jsem tady minule si přece... Jo, tady je ten barák, který jsem si našel a zavřel jsem se dovnitř. Vzpomínáš? Jo, a já jsem tam pak přišel k tobě na návštěvu. No. Samři, věci, hnusná. Jo, on zmizel. Ale ten velký. Ne, prostě já nevím, jako mám... Prostě nejde už na to myslet jinak, když řekneš velký. Jdi se prolítnout! A malem jsem přeskočil ten most. Malej špinavej. Tu vole, dostal jí do ksichtu. Na! Jak to je? Dostat velkým. To je parchant, vydržel docela dost, co? To jo, no. Ne! Kubí, teď ne, já taky umírám. Dobrý. Pohodě. Musíme ho zprovoznit prostě, teda vyprovodit. Cože? No, by se nemohl hejpat a střílet. Kdo? Kdo? Dát ty rány a jdeš. Kdo? Ten velký, jo. Ty jsi mě chtěl donočit k tomu, abych to řekl. Lajkaj to vidí. Jo. Ach jo. Tak kde je ten tam? Ježiš, on je tady nahoře. Ať to vidí. Tak, už do smrdě. Jak to do něj ať to vidí. Do toho velkýho? No. Hele, jo, zničil jsem to hnusný velký, zelený. Dobrý. Velký. On se rozpadával ještě od lítku dál. Jo, viděl jsem. Pojď ke mně. Tomu říkám kooperace. Hele, už jich je jenom pár, to je dobrý. To je v pohodě. V pohodě. No, i když tady za náma to není zase tak v pohodě, hele. Tam já nejsem. Já nejsem za náma. Ale já jo. A jsem tam sám. Tak tam nechoď. Už je to za náma. To bylo pořád, Kubíš. Ježiši, čau, kámo. Tě vypařím s prominutím. Já všechny zabiju F-kem. Co je F-ko? Co to je? Bouchání. Umlácáváčka. Abych nemusel furt vyndávat kladivo, když si je přidám k sobě. Ne, to je zase velké... Ať to vidí. Ale už voní. Co voní? Ach jo. Za chvilku je tady, neboj. Pán letí. Jo, pán letí. No, jdi zpátky. Odkud jsi přišel. Tak. Ty jdi taky někam dozadu. Počkej. Ty pojď sem teda, když chceš jít na návštěvu, tak, dostali si do ksichtu, jaký to je, když on je vedle nás, táhni. Ejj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 j
Bílou přezdívku. Ano. Tak počkej, plazma kanon. Já používám furt jenom magnet, takže... Furt. Ale Singularity Cannon opravdu tady je napsaný vystřelí černou díru. Black hole. No fakt to tady je? Černá teplá díra. No ano. Tím, že se odtáhl, tak jsem vyplejtval svoji černou díru. Promiň, já počkám. Doufám, že jsi spokojený. Kde máš tu černou díru? Nebudu ti říkat, kde máš černou. Sedí na ní. Like, ať to vidí.
Sedí si na ní. A četá díra, To bože, já rád. Bože, točej. Nevím, co... Jsem si udělal, komu? Ty vole, umřu. Ne, to nedělej, prosím, Kubi. Ne, já fakt umřu. Ne, to nedělej. Mám. Ne, Kubi. Hele, velkej. Hele, jak to, že mám, jak to, že tady píše, že mám 6 životů? Co to znamená? 6 životů? No, lives. To je jaká blbost. Jo a jo. To je asi možná, když jo. Padneš na zem, že se to počítá jako život. Aha, to je možná pravda. Ale nejsem si úplně 100% jasně jistý. Tak já zkusím si... spadnout na zem. Tam musíš na nějaký kámen, abys měl nějaký zakop, aby to, ne, aby to vypadalo jako nehoda. Tak Kubi, tak si lehni. Aby to vypadalo jako nehoda, jinak ti pojišťovna nic nedá. No tak si lehni, říkám. Ať o tebe můžu zakopnout. A mám si vzít ten latexový obleček? Když si mám lehnout? Hm? Pojď. Ne, no. ne, já radši jdu pryč, třeba tudy. Tadyhle to údolí vypadá přívětivě. Já myslím, jestli se mnou chceš hrát, to povím. Tak ty mě nutíš, až si lehnu. Já už myslel, že to k něčemu spěje, ten náš skvělánkovaný vztazíček. Pán chtěl nastavit černou díru, jo. Samozřejmě myslím zbraň, že jo. Ty se pak distancuješ od mého něčeho. Neříkej to, neříkej nic takovýhle, jo. Od mé černka. Už překračujem všechny meze, které jsme překročit kdy mohli. Ne. Táhněte pryč. Do černé díry. Nevystřeluj ty věci, sakra. Jo, hele, on je v černé díře, chudák malej. O, ano. On to přežil, vidíš to? Nevidím, koukám jinam. Už bouknul. To je dobře. A dobře se rozprsk. Do prči, stejko, tady něco spadlo velkýho. No. To byl možná ten pán velký. Ne, kamennýho. Ty vole, jak ho to strhlo. On je to strašně zmatený, já chápu, že ty lidi z toho absolutně nic nemají. To ne, no. Lékej to vidí. Dělám. Lékej to vidí. No, když dáte like, tak budete, tak budete něco vidět a budete z toho něco vidět? No, černou díru vidíte. Uh-huh. Dejte like. Ať to vidí. Ať uvidíte černou díru, jo. Ach jo, já jdu na schody. Tak. Jej, zničil jsem to velký zelený. Hej, ono mě střílí. To nedělej tohle. Jo, tančí okolo té skály. Jsem ho strčil do té díry. Do, Kubí, co to tam děláš? Tady? Padej dolů. Ne, prosím. Já ti to postavím. Chceli mi schody pod nohama. Tak možná, že ne. Postavte, hop. Už se to staví. A nem, honem, já už jsem protože na schodech. Máme čas, že jo. Jdu po schodech. To na čas? Ne, já jsem myslel jako tak, že vůbec na nás tady nikdo neútočí. Schody! Schody! Juhu! Výborně, děkuji. Jasně, v pohodě. Ale bacha. To bylo dobrý, ještě v pohodě. Schody! Já ještě stojím. Podle mě lidi musí mít rádi fialovou. Jako dildo? Jdi do prdele! Sincerou? Co? Tak jsem to vůbec nemyslel. Aha, tak, proč jsem měl jít do prdele s tím fialovým? Ne, říkej na mýhle věci, Kubi. Ale nic mi to řekl, já jsem zmatený s tebe, já už nevím. Promiň, já jsem to tak nemyslel. Už máš rád? Mám tě rád? Ne, radši to nebudu říkat. Proč? A jak se jinak máš, Kubi? Smrtelně. Mě drsně se mám. Ale už bylo jenom 8% nepřátel. Už jenom 3 nepřátel. Tak nadhodíš mi? Ne, bouchací. Dva, nadhodíš mi? Nadhodit? Kde seš? Tady. Jsem ti, jo? Jo, dva jsem to. Počkej. Tak ještě jeden. A? Jo, sorry, on se rozprsk cestou. Pohodě. Ty máš 5 životů, protože jsi ležel, už jsem to viděl. Jo, to je dobře. Za to si můžu dát práskat z elektronické cigaretky. O ano. Takže bych si dal něco jinýho. Tohle bylo dobrý, to je ten... Dáme to místo tohodle. A je jaká změna, že jo, samozřejmě. Kubi, víš, že jedem na 29. vlnu? Jo, a zatím to je pěkně v pohodě.
A víš co, nechápu, že to dávám prostě s tím magnetem jenom. No. Oha, ten jí dostal do ksichtu. Do prčic, neházej na mě. A já se házím na sebe. Jo, tak tedy. Já se tak přihodím a bum. Pak mají granáty na sobě. Já je nějak odpaluju? Jo, Erkem detonate. Aha. Aha, ty jsi mu hodil granáty. To je to asi věc, co jsi zdal. Že na ně naházíš granáty a paprda. Počkej, Kubi, můžu na tebe naházet granáty? Dobře, no, ach jo. Počkej. Či tady někdo obtěžuje. Tak běž mezi ně, utíkej mezi ně. Tady je jeden akorát. Jej! Jo, to jsme taky dělali. Jo, taky jsem si vzpomněl, no. To jsme byli ještě malí kluci. Mladý, no. Debilní. Prostě to jsme byli ještě takový ty nezletilí čuponci. No, za to. Ale teď. Teď jsme vyzrálí. Já jsem pěkně vyzrál, já smrdím jak kromadur. Vyzrálý. Asi k tomu ještě velký? Velký spradla. To není dostal. Ach jo, Kubíku. Ano? Nic, nic, já jen tak achiju. Ach, chichouvej, drž. Ale každá ta desátá vlna byla hrozně těžká, že jo? Jo, tam byl nějaký bosík, nebo tak něco. No, tak předpokládám, že ve 30. když je poslední, bude bosík. Když to ten bouchací zas. Já mám taky bouchací, takže v pohodě. Kuličky? Cože? Máš bouchací kuličky? No. Já umřu. Ne, to nedělej. Na shledanou, já už drhám, já už musím, čau. Čau. Chudák, to zabil asi ty. V pohodě. Já jsem nic neudělal a vůbec, prostě ani jeden náboj jsem nevystřelil za svou dobu. Ne? Tak to ne, budou mít teda hrozně zábavný tvoji diváci. Ale já používám ten magnet, ten je superovej. Ty vole. Takže granáty. Čekám, tam hodím kamaráda, ne? Kubí, já tak trochu umírám. Tak to nedělej. Dobře, promiň, tak už to nedělám. Díky za radu. Mazej domů. Nechceš domů? Běž domů. Aha. Au. Černodíra, máte rádi černodíru. Cože? Zmizíkuju díru, jo, už jsem ji vyzmizíkoval. Dobrý, vík. Dobrý, výborný přímo. Díky. Ale předtím nebyly ty vlny prostě hned za sebou, že jsme nemuseli čekat? Ne, nebyly. Tyš. A víš co? Co pak? Padej! Jo, tak to nebylo na mě. Ne, ty nikam nepadej. Ale tak mohl bych taky, kdyby si chtěl. Kdybych tě nějak víceméně rušil více. Ne, ty ne. Já ne, jo. Pojď ke mně. Bum. Počkej, i ode mě. Au. Kubíku, já se trochu začínám bát té 30. Ty krávo, co to bylo? No, to byl ten velký. 30. vlny. Neboj, máš mě. To je pravda. Jsem zapomněl úplně. Mám ravence v ruce. To nevadí, neboj, máš mě. Lehnout. Jo, já mám tebe, vyndej mi ty ravence. Ne. Ne? Teďko to nahráváme, teďko nemůžu. Jo. Potom, jo? Já už jsem si tak odvyk po toho natáčení. Já taky, hrozně. Jsem nenatáčel asi 2 roky, tuhle hru. No. Lajk, ať to vidí. Je to ten velký, kde je? Pojď ke mně. Je ověšen. Do prčic, on to přežil? Tak ať táhne pryč, ty vole, už ne. Wow, to bylo docela. Říkám mu raketák. Hele, nadhodíš mi? Já se mizí za scény, počkej, kde seš? Počkej, jsem tady jako za tebou. Tady, tak já musím nejdivo najít, na. Ej! No. Počkej, tam je, já ho vemu jí z boudu, jestli nevadí. Ach jo. A je to tady, dámy a pánové. Já jsem jich dal sice míň, jako po každý, ale za to si s tím hezky vyhraju. To je ono. Jež zase to nechtěl, ježišmarja. No já jsem s tím jako spokojený, takže... Čítá ta vlna. Je to tady. Konečně to dojedem. Máťo, pojď. Tyš. Kubo. Tyš, Kubík. Kubo. Kubíková lepříčka. Tak jdem na to. Tohle je ale drsný, podle mě. Já myslím si, že každá ta desátá byla nějak...
Nevím, jestli tam jich bylo nevypadá to, že by jich měl být málo. Tam bylo něco novýho? Nevím, ale prostě byla vždycky těžká ta desátá. To jo, no. Nebo to bude ta jedenáctá, no. No, tak to asi nebude, když máme 30. a to je poslední. Mm. Tak předpokládám, že by nedali. Ale je jich tady hodně, se mi zdá docela. Jsem ty těžký. To je pravda. A tohle jsou ty malý prostě, to umlátíme pěstí. Tak pojď, no, tak jako pěstí, no. Ale, pojď sem. Úplně se vidím, jak kdybych tohle to viděl před barákem, tak by se řekl, to je ten malej, to umlátím pěstí. Já kdybych tohle viděl před barákem, tak znásilnil maminku a jdu do sklepat, jo. Cože si řekl? Nic. Že bys udělal? Ale tak když bych byl, já bych nemohl ven, že jo. Když bych viděl v televizi, že to je někde to a míří to k nám, tak jdu ven, znásilním pár ženských, vykradu obchody, užiju si nějakou elektroniku a takovýhle. Ej! Oh, či, tady ještě, na. No, skoro teda, ježiš, čau, kámo, ty seš velký hnusnej smradlavej. Tak bych nemohl ven, tak bych možná zavolal pár erotických linek. Který by určitě fungovaly, že jo? No určitě, když by byly u mě před barákem, ne u nich. To je pravda. To je ten detail, na který jsem pozapomněl. Ty jo, ale furt nějak umírám trošku. Nedělej to. Já tady skotačím, ty jo. Nedělej to. O ano, nedělej to. Proč chodí furt za mnou? Mají ti rádi? Asi seš... Jo, to tam nějak bugnul, chudák. Tak to je chudák, tak toho necháme žít, že jo? Jo. Za toho nemůže, že jo, to buglo. Ej, tak ten letěl. Jo. On co jí za mnou prostě všude. Asi taky jdu chvíli magnetit. A mě to baví, to magnetění. Magnetění je super. Jo. K nám občas tam tak divně bugnou. Do zdi, že nejdu přitáhnout, hele. No. Pojď dolů. Ne, pojď nahoru. Chudá, kdy tě to roztrhne. Ach jo, my jsme... Počkej, počkej. Uí! Au! Do prčic. To mu udělal já? Ty zhodil ty na mě. No? A to tě... Myslím, že jsem si to udělal sám. Fakt? Že jsem si to udělal sám. Ale? Ty jsi trošku emo, co? Ne, já jsem chtěl říct, že je tady nějak moc klid. Klidstvo? Na západní frontě. Jo, ježiš, ty vole. No, počkej. Ty jo. Ty kurva. Jež, tady toho. Oh, to je super. Proč se mu baví? To mě baví. Ty vole. Jsem to možná vzali s tebou, ne? Nevím, ale baví mě to. Hele. Takový šetru. To je super. To jo, no. Ještě ten velký na... Ne, není? Nebo je? Možná ne. No jako drží docela, se musí se uznat. Počkej, já chci, jo. Tady je další. Jo, tak... Proto to možná bylo těžké, že tady bylo 20 těch velkých. Tu vlastně uviděl z mapy, ne? Tak je odhodím, tak je od magnet. Tu je někam. No, tam je pod střechu, padej. Já se sem tady budu chvíli házet. Jasně. Tu a ten se dobře prolít. Já to tady opravím, ať můžem čím házet. Tak jo. Ty vole, já tam stojím, mě... Ty vole, ty jsi mě opravil do zdi. Kubi. Haló, mami. Už jsem venku. Ty jsi mě zazděl úplně. Tej, já to tady opravím, tak jo. Ty vole, já v tom stojím. Hala. Ty krávo. Mně se zatím zdá docela v pohodě. No. To by ne? Zatím je to v pohodě, ale jinak bych řekl, že ty wow. Jinak bych řekl, že je to těžké, ale to musí... Ale tak víš co, máme casual. To je pravda, no. To jsme možná... Minule, nevím, jestli měli, jsme tím... protože jsme, myslím, že mluvili asi půl hodiny jenom o tom, jak se vyslovuje casual. To je ano, to si taky pamatuju. Ne! Ne, Maťo! Dobrý. Je to v pohodě, děkuji ti, kupstvo. Kupstvo, jí, tak mi ještě nikdo nikdy neřek. Tak všichni jdou po pohodě. Já v tom stavím, pryč. Táhni pryč!
sem. Tam šel. Přijde, když bude chtít, když bude něco potřebovat. Cože? Ne, že on odlít někam daleko a říkám, že přijde, když bude něco potřebovat. Ty vole. To jo, no. Si dobře dávají o věci. Ale už jenom 45%. Trošku černý díry. Kam sletěl? To zamícháme. Ty krávo! Maťo! Už jsem moc zamíchal asi černý díry tam. Ty jsi to zamíchala. Ty jsi takový hrdina, jak jsi to tam proskočil, za tebou to bouchalo. Ty krávo. To byl nejlepší záběr ze všech. Klasika. Prostě můj klasický den. Prostě Kubík. Vždycky, když jdeš do práce, tak běžíš, za tebou to všechno bouchá, že jo? Ne? Já jsem se pro... Ty jsi parchán. Tady je velký hnusnej a spradlavej a ty mě k němu hodíš. No, když jo, aby se zabil. No, ty jsi hodnej. Pohodě. Pojď ke mně, chlapče. Těšíte štěr? Pojď. Počkej, ty jsi ten bouchací. Táhni. A nebo víš co, pojď zpátky. Ty vole, oh. A vynořilo se tady velké. Velké svradlavá věc. Ze země. Vole, ono se tady toho vynořilo trošku víc kolem toho. No, a jako oni mají docela výdrž, chlapci. Jo. Jo, já utíkám, pryč! Co ty tady, padej odsaď! Taky radši mizdím. A jo, ty vole, mají výdrž. Do prčic, Kubí! Ano? Kdybych náhodou umřel. No. Tak. Kde to je? Kde to jsi daleko? Daleko, no. Ale tak rychle! Rychle! Ježiš, co můžu, co mi nohy stačí? Ježiši, ten velký. Bože, jak jsem zvezdí. Ten velký tady. Kubí, 12 vteřin! Já jsem... Bože! Dělej. Já to nechci dělat sám. Dělej! To nestíhá. Pět vteřin. Už seš tady, dělej! Ne! Já jsem taky o tebe zakop. Ty krávo, kam jsi to, kde jsi to, proč jsi byl tady? Bude jsi mi schodil dolů, že jo? Nesvaděj to všechno na mě. Ty kráso, to nedám sám. Taková škoda. Bože, já ho nemůžu chytit, pojď ke mně. Další pana holení? Co je? No, ještě. 35 bych řekl, protože po každém zabití upadne 1%. Jo. No. Teď jsem podle mě jedno zabil a nic. Tak to je blbý, no. Tak jich to bys než 35. Na takovou dálku. No, tady máš jedno. Proč se nejde chytit, sakra, hajzle jeden. Co nezabil? Asi ne. Pojď ke mně. No jo, po každém zabití. Chceš zeď? Počkej, tam je skála, tam... Vydržte, kluci, hned vám tam něco pošlu. Jseš nejhodnej, koukám. Je zásobuješ materiálem. Aby měli z čeho stavět, bočko. No jasně. Ježiš. Tohle je na Marzu? No, klasicky. Jo. Red Faction byl vždycky na Marzu. Tak se jenom ptám, jako. Jestli jo, nevím, asi ne. Jo, nevím. No bylo vždycky na Marzu. Zabilo ho to, nezabilo? Ještě 32, Kubí. 32. On je tady někde? Nevím. Já jsem ho měl chycený, jo. Proto mi tam šlo. Ještě 31. Uo. Ují. Oujej. Ne, tyhle velký nemám rád. Pojď dolů. Co tam zasekáváš furt? Táhni. Ježič. Tak pojď ke mně, na. Jde cítit třeba támo. Vlastně jo, to nezabilo parchanta. Ten vydrží, ty jo. Nevydrží. Nemáš něco střílecího? Tak určitě by se něco našlo, ale... Že jo. A ty si koukám, že ty rád trápíš, že jo. Chudák. Víš co si, vem si, že prostě seš velký drsnej vetřelec a někdo s tebou takhle zachází.
Měl se koupat. Ty chceš snad naznačit, že je velký a smrdí? Ne. Ani zpátky. Hej, a za ním bylo taky jenom 1%? To je nefér, dobře. Ano. Kde jsou všichni? Nevím, vynoří se nová skupinka. Já jsem si klobou v nose. Dobrý. Jsi hroznej drsoň, tyjo. Díky. Kde jsou? Nevím, kde je najít. Kucí! Myslíš, že tam je nějaký boss? Ty jsi tady za tou zdí? Já tam nevidím radárek. No jo, já jsem tady sám, ty vole. No. Tamhle jsou všichni prostě, ale já nevím, kudy tam dostat. Asi kudy. Like, ať to vidí. Už to vidím! Jo! Jo, oni šli za mnou ale druhou cestou, takže my jsme šli... Počkej, já je slyším. Slyším je? Jo. No něco slyším. Že jen tohle. A divný. A kuky. A jo, tady jsou. Tady jsou kuci. No je jo. Fakt, že... Tak to nám se jim dává. To procenta padá jenom. Je to rychlejší, no, něco. No. Musím uznat. Ty vole. Šváby zasraný. Ježiš, ty se nějak rozmnožili tady. To jo, no. Ježiš, tady je ta velká věc, tam k tomu nechci. Ty bylo velký na... Ojej. Jo, rychle vyléčit. Nech ty věci ne, do hajzlu. Já jsem tady ty pitomče. Au. A bolí to? Trošku. Proč jsem tak blízko ta kamera? Raketou pomalu do držky a bolí to. Bolilo to. Zemři. Víš, co mi to připomíná tohle? Trošku? Ne? Mercenaries 2. Nemáš to? Myslím, že ne. Můžete výdrž! Ty krol. Umřu. Ne, to nedělej. Umřu. A nebo to udělej a 30. bude v dalším videu. No. Proč to nechcípne? Docela nasranej. Já taky. Já jsem byl posranej, ne? Jo. Ono zabil ten? Ne, on měl kamikace asi totiž. Aha. Ještě když je asi na pokraji. Na pokraji? Ježiš, tam z toho uzdí ty hnusáku. Už jenom 19. To je v pohodě, Kubi. Oh. Skoč do toho schválně. Skoč do pole. Ne, do toho zelenýho. Jsem se lékař mi změk velký. Zradlavej. Jo. Ježiš, já ho nemůžu chytit. Tak použij zbraň. Nech. Výparky. Proč chodit ke mně? Blbej. Pitomej. Jdi do hajzlu. Kde seš? Ne, já nechci umřít. Tam taky nechci. Já chci maminku. Mami není, mami už odešla, Kubi. Tady musíš maminka, se vystačit počkej, sám. Jo, mami roztahuje nohy. Prase. Měl jsi štěstí pro tentokrát. To bylo, pardon. Už jenom 16, Kubi. Musíš zvládnout, i kdyby si nechtěl. To zvládnu. A já doufám, že chceš, takže to je ještě lepší. Chci? Moc! Mě strašně bolí prdel už. Černá díra? Jo. Ach jo. Já, 13. Pojď. To... Jen si trochu zasaňkoval. Pojď ke mně. Tak co, pojď ke mně. Pojď zlo. Chudák. Tak tady počkáme. Proč teď přijdou. Musíš do víru boje. Jdu, teď já věřím. Pojď no. Jdi domů.
Ty vole. No. Zíš. Proč nejdeš domů? Nahoře ještě jeden. A jo? Na mostě. No, udělej si to, co se mnou, že jo? To se ti líbí. Protože je úplně jedno, že spadnu mezi nepřátelé, že jo? On se sám rozprs, chudák. Nikomu to nevadí. To tam nějak ujíždí docela. Ježiš, tak pojď ke mně, no. Tak pojď, ale. Ty troubo. Ty vole. Až mě to zabilo. Ach jo. Zomečka, až si vyléčím. Co ty tady? Jo. Jenom 11. Ojoj, velký kolečko se tady objevilo. Tyjo, my to dáme, kuby. No, ještě. Ještě bych nic neříkal. Puďu. Aj. Proč to nezavalí? Něco zabijí ze zadu? Mazuj zpátky. Do černý díry? Ach jo. Počkej, ty jsou všechny velký, ne, tyhle? No, nejsou není tady nějak moc velkých? Je, no. Padej. Co party tady? Hard party. Pojď ke mně. No, on vyhasnul. Tak, ještě s mrtvolkou si pohrajem. To ty děláš často, to nic. Ne, to já nedělám. A ne zas tak často. Mrtvá máma mi to dosvědčí. Oklubaná. Otahaná. Počkej, ty ne, ty boucháš, kde bude mě? Třeba by bouchnul. Ani. Teď jsem ti něco říkal. Nekřič tady. Zkus ho vypařit. No, to mě nenapadlo. Ty vole, ty blázen. Ne, kamikaze ne. Jo, hezký. Uf. Jenom 9, Kubi. Jenom 9. Čej. Tam běžíš, tam nejsou, ne? Tady skákal, já jsem ho viděl. Fakt jo. Není to oheň jenom? Jak má? Ty máš magnet na té trubce, že jo? No. Ach jo. Kdyby náhodou. Kdyby náhodou, no. Řemeslník se pozná. Ty, hnusáku. Ach jo. Ty padni! Já byl vlastní ránej blbec. Ježiš. No. Vcipni už! Už umřel? Ne. Ještě ne. Pre pořád 9. Na ty je podle mě lepší ten výpar. Mějí vydrží hrozně moc. To jo, no. Ví zmrt pořád prostě zadrží. Nej, spadne skála a jemu to nevadí. Prostě jakoby... se nic nestalo. Proč se tady objevil? Velký. Lajkaj, to vidí. Ne, mi se střílej. Já se dám teda výpar, ale ono... On pak, víš co, já se strašně pomalu pohybuju. A pak udělá ten kamikace a ho potřebuju někam hodit. Takhle. Chudáček. Nemá mě srát. To je pravda, to je pravda. Je, cestou si dal ještě vozit, no tak to zamrzí. Ty, já už bych byl dávno mrtvej, kdyby prostě takhle letěl. Jo. jak se odrazil od té země, tak i hopíček, tyjo. Jo, a je po něm. No, už jenom 7. Už jenom 7. Kubi, my to dáme. No, já? Protože to mi je naprosto relevantní. Kde je? Je... Tady vedle tebe. A to je malej, ale... Ale zase červený.
jako zmizel. On se teleportoval, nejsou od to? A oni snad tady jsou nějaký teleportační zmetkové. To byl asi on, že řek? Dobytek jeden. Padej zpátky nahoru, když se jí tam tak líbí. Ježiši, tohle video už má 3/4 hodiny. Jsme to měli stopnout po těch 8 minutách. Jo, no. Tak aspoň vidíš, proč tam to minule bylo tak dlouhý. Dlouhý. Martin. Jej! Ne, já se nemůžu trefit. Tak ho vypář, vypařo. Nebo máš nějakou jinou zbraň ještě? No, nějakou kravinu. Když on udělá kam... Ne! Ale už jde na to. No, je to v hajzlu. Dobrý, už bouchnul. To je právě ten důvod, proč jsem on, to nechtěl. On vydrží chvíli jenom to dělat. Pojď ke mně. Je mrtvej. Už jenom 5! Už jenom 5, Kubi! Do toho! Ještě není tamhle to. To je možná taky pravda. To má takový dosah. Asi jo. To je hustý. Takový hrdina, Kubík. Ej! Ne, tak to nebylo. Tak teď 5. 4! Ty to zvládneš, Kubíku. Pusťte ty zdi. 3. Ty to zvládneš. Tady jsou ty 3. Ty to zvládneš. Co palí asi. Tak to je v pohodě. Já mám strašný mravence v ruce. Tak vůbec necítím. Už to bude, Kubi, už to bude. Jen ty 3 a už to bude. 2. Yes, a tohle musí vzít kladivem, toho jedno, ne? Ne, tohle nebudu brát kladivem. Jaký velkej. Proč neletí? Jsem se na něj netrefil. Kladivem. To je bouchací, já umřu, chápe, když ho to... Jo! Yeah! Jo! Achievement! Já taky. Jo. Tak budeme hrozně rádi, pokud dáte like, ať to vidí. Já to chci vidět. Jo, chci to vidět, lajčiky. A klidně jako v tomhle jiné mapě budeme pokračovat, že jo, Kubíku? Jo. Jo? Dokonce i můj chameleon si zhasnul. Dobře. Můžete spát. Tak jo. Nemůžu se koukat, jak zabijím jeho druhy. Dobře. Tak se mějte krásně, doufáme, že vám to líbilo. A... Holčičky moje, ňu. Je, proč si mačkám prsou toho? No to je jedno. Jak tomu už nebudu nic dodávat. Tak ahoj.